Takže čaute, vítám vás u mého na co říct, že prvního videa, to první se vůbec nepodařilo a budu teďka natáčet Counter-Strike 1.6, no a co mám ještě k tomu říct, nevím, jdeme na to. Třeba dáme Epic Zone. Tak. Počkáme. No dělej, načti. No. Už, dobré. Dneska budeme hrát asi za policisty. A jestli mě uslyšte, já nevím, mám trošku lagy, když natáčím, ale musím si nastavit menší. Počkat. Tak. No, bohužel jsem umřel. Víte co, já vypnu ty střely a budeme třeba jen písničky. OK. A jo, bude to hrát. Tak. Asi ne. Pardon, ale to je moc na hlas. Jej. Ještě trošku méně. No, může být. No, snad se to nebude lagovat. A snad mě dobře uslyšíte. Jo, a kdyby si někdo chtěl se mnou zahrát, tak jinak mám TS-ko, jo? 2. Když tak napište do komentáře, ale asi se nikdo na mě moc nedívá. Možná to slyšíte. Ty střely. No. Tak teďka uvidíme. Cože? Uf. Nějaký lak. Yes. Jinak se jmenuji Cannabis is good medicine. Co to bylo? Počkejte. Jej, tak. Wow, sorry. Já to pak ještě nějak zkusím vychytat, protože to dost laguje. No, tu. Jej. No. Wow, uf. Na to nepůjde moc vidět, že to laguje. Ne. Dost to jsou lagy. Ale vyhrali jsme. Super. Co? Zrovna s takovou
šítskou zbraní. No, jasně. Jinak kdybyste chtěli zahrát, tak napište. Aha, jsem já. No, zpět. No, dívám se, co spadne. Cože? Tak to nechápu, nemůže sejmout. Droga. Co jsou to granady? Snad to nepůjdeme zpoznat. Jej. A budeme nás tak natočit, já nevím. No, chápete to? Právě bych potřeboval někoho dobrého, kdo by, s kým by to aspoň šlo. Ale jo, změníme mapku. Se bojím, že oni přijdou na mě zrovna. Radši tady budu schovaný. Cože? Jej. A jinak, kdyby byl aspoň trochu normální, tak můžete, když tak do komentáře napsat, jak to třeba sestříhat a nevím, třeba něco nepovedeného. No, tak jinak se loučím, zatím, ahoj.